Ježišmarja, ale tam te volia sa rozprávať Michael Jackson. To je
jesteś tak ładna dziewoka? Gdzie ty jesteś w ogóle plec wieć? No ja mam korci. Coże? Ja jak ty nie rozumiem? Wiesz, jesteś jak ja z Lidą, bo ja wrócę tutaj za wersję, kurwa się nie znam. A prać piękny najad. Chcemy go ubrać w akcji. W Lidlu. No, Polka za wszystkie noga, ale to mówi tam własny prdel ten najad. To jsem dneska nepoužila, holky, prý mám dost velkou sama. No, ale zase na druhou stranu, holky, je úžasná věc na nafukovací prdel. No tak v létě, že když ležíš na pláži. Cože, Beruško? Že je mám ukázat? Jo, ty máš taky nafukovací prdel, jo? Ježišmarja, holky, výborná věc, vědě. Ale přátelé, doporučuju, jako teďka v zimě, jestli bydlíte v Krušných horách, nemusíte být ani popy, ani sáně, ty vole, stačí se do na prdele, jedete dolů, jako jo. Blbý, když ten slík trošku roztaje, tak to bude štěrk, ale jinak paráda. Ale holky, doporučuju, Beruško, jestli teda opravdu by si toužila, tak není problém, jo. Tak, hele, já koukám. Hezký, no kolik jsi za ně dala? Cože? Pravý, jo. Jo, v pohodě, holka. No. Tak ježišmarja, holky, vy jste normálně čekali 14 let, než vám narostou, někteří čekají do dneška houby, no, a tak jako... Ale to vůbec nevadí. Hlavní je, holky, že je umíte nosit. Pak nezdyť se. Opravdu. To tak to ukaž je. Ale ježiši, tam to tak. Lidi to chtějí vidět, že jo? No šop. Hele, já jsem koze ukázal i s čučama. No. A? Ne. Ty ukážeš porůvky. Dobře, dobře, necháme to nám, že Beruško. Ale holky, já jsem slyšel, že se nemáte za to stydět, protože ženský tělo je krásné. A jako jsem říkal, že čím jste jako takový jako šťavnatější, jo, tak je ještě krásnější, takže já si myslím, že se nemáme vůbec za to stydět. A i ta zpěvačka, která teďka přijde, se nemusí stydět vůbec. No, ona je francouzská. Umíš francouzsky? Ne, ani... Rekec. Prosím tě, Krušná Horka z Teplice, neumí francouzsky? To je nějaké zo špatně, že ty jsi Bostu, viď? No nevadí. A tahle ta francouzská, přátelé, už je trošičku letitější, ale vůbec jí to neubralo na kráse. Naopak, jak já vždycky tvrdím, žena zraje jako víno. Čím starší, tím lepší. Ale to je být archivní, jako jo, to bych zase nedoporučovala. Ale tahle ta opravdu není přezrálá, není ani slámové víno, ani nějaký prostě takový ty splašky. Přátelé, je to opravdu úžasný archivní materiál a právě ona vám chvíli zaspívat jednu legendární písničku, kterou 100% všichni znáte. A věřím, že si ji schutí zaspíváte, i když francouzsky vůbec neumíte. Protože je to tak známý song, který když se řekne Desachanté, tak víte hovno. Ale jakmile to začne hrát, budete všichni si broukat, protože přátelé, Milan Farber je jenom jedna. A ta jedna přišla sem do Teplic, aby vám zaspívala svůj největší hit Desachanté. Dámy a pánové, Palvájko!
že tady není Helena Vondráčková, ta by se z toho posrala. Dámy a pánové, krásný dobrý večer v druhé části, ahoj! Ona už ta druhá část je v půlce, oni mě sem nepustili dřív. Já se omlouvám, ale samozřejmě dámy a pánové, já vám děkuju za všechny ty úžasné fotky, co jsme spolu udělali. To je neskutečný, já děkuju tamhle za to. Oni už jsou v prdeli. Oni už odešli, nebo se sedli někam jinam. Tamhle opravdu na mě vytáhli ty vole Motorola. Víte, co to je staršího data výroby? Neuráží vás to, holky? Ne, Motorola, opravdu, já jsem se tam vešla, ty vole. To je neskutečný, já dvoumetrová kráva jsem se tam vešla. Teda oni si to vzali na třikrát, po mý radě, aby si to doma slepili. Ale věřím tomu, že jste si užili tu pauzu, že jedeme tu druhou část, protože program je bohatý. Přátelé, je to neskutečné, jak ten program máme nabitý. Takže já to nebudu zdržovat, protože děkuju vám. Samozřejmě já francouzsky umím úplný hovno. Umí někdo tady francouzsky? Teda všichni umíme, že jo, viď? Ty vole kožáku. Ahoj, co ty tady děláš? Ty vole kožák sebou dotáhnul celý harem. Až se ve mně dítě hnulo, koza mi spadla. Kde jsi seděl celou dobu, kde jsi byl? Ty jsi byl někde nahoře a šel jsi dolů. Ta situace, to je všechno tvoje? Tohle, jo? Ty vole, tady byli grupáč. Já se přidám. No nicméně, přátelé, je to úžasný, děkuju, že se to tady zaplnilo, škoda, že tady ještě nemáme nikoho, i Eva tady zůstala, je to úžasný, děkuju moc, ale samozřejmě, přátelé, i ta druhá část je bohatá, tak já to nebudu zdržovat, jak jsem říkala, francouzsky umím úplný hovno, znám maximálně jednu větu, což vy budete znát taky, že jo, znáte to, le fleze do tramvaje, že remantle lupes je, že, takže to je taky jediný, ale já, ta francouzština je opravdu úžasná, že jo, je krásná, já ji mám hrozně moc ráda, ale jak říkám si do prdele, kdybychom těm Francouzům vzali minimálně 6-7 písmenek, že jo, třeba stačí jenom hukrdt, tak jsou úplně v prdeli, oni si vůbec nepokecají, to je opravdu takový krásná řeč, takový krásný slova, že je to tam, ale samozřejmě čeština je čeština a já věřím tomu, že byste chtěli zůstat na té české scéně, ale máte smůlu. My zůstaneme na té světové, protože naše Krejčová, přátelé, jí zbylo kus látky, když mi ušila tady ty krásné šaty zlatý, až já si do prdele, co s ním budu dělat, já to přece nevyhodím. Tak ona z toho ušila šaty pro kolegyni, která přišla hnedka po mně. Myslím si, krávo, taky si mohla to dát do první části, ale zbylo jí, zatímco já už jsem taky, že jo, víc, do těch 8 kilo, tak slečně na jeře zbylo na to všechno, i když kus svého těla vám odhalí, ale přichází s krásnou světovou písničkou, zpěvačkou a věřím tomu, že jí rozjedete, protože dámy a pánové, slečna Naira si pro vás připravila Jennifer Lopez. Je to pecka, dámy a pánové, máme ji tady, takže dámy a pánové, Jennifer Lopez a slečna Naira, jede! Jennifer Lopez. Let me introduce you to my party people in the club. It's a new generation of party people. Stay on the floor.
Českou písničkou Vrať mi zpět svůj
můj smích. Já doufám, že vy všichni ji nabudíte tak úžasnou energií, která vám trvá do posud. Vaším úžasným potleskem, aplauzem. Neruším vás náhodou třeba tady. Ne, bavte se. Klasejte, bavte se, zastřízlivá to přežít nedá. Hlavně ta třetí část, jenom se cinkněte. Ale bavte na to, koho si potom, koho si potom odnášíte domů. Domů. Pamatuj, jestli toho dáváš si na to pozor. To jsem rád. Takže, dámy a pánové, obrovský potlesk pro úžasnou kolegyni Vlastu vám s nádhernou českou písničkou Vrať mi zpět tu a vrať mi zpět svůj smích. Dámy a pánové, Vlasta vám! Na tom Facebooku a oni tam opravdu ty lidi skládají takový ty skrátky, je to vlastně zkratka, že jo? MDŽ. Mě by zajímalo, jestli byste byli schopni sarkasticky složit nějakou
nějaký slova, aby to jako bylo takový, a ty už přemýšlíš. Přemýšlíš, počkej, já jdu. Já jdu. Schválně. Co tě napadne, jaký slova by si složil ze zkratky MDŽ? Já tě třeba napovím, jo? Já jsem tam četla třeba zkratka... MDŽ, maximálně dokonalé ženy. No to je krásný, to je krásný, to je krásný. A ještě jsem tam četla, montuji dlouhou žárovku. To ti možná připomíná něco, že jsi neodmontoval. A tak tady se třeba holek se zeptám. Ty praša, ale ta přemýšlí taky. Ta, co honila to brko před hodinou, tak přemýšlí, tak schválně. Co tě napadne, MDŽ? Ale pozor, tady, pozor. Ano, ano. Kdo to řek? Tady, ano. Mám dneska žízeň. To je dobrý. Ještě jenom? Minimálně dokonalý ženich. To je Jarošek, to je o Jaroškovi. Tak to je taky hezký, minimálně dokonalý ženich, no. Nebo maximálně. A to bych řekl maximálně, že Jarošek není minimální, Jarošek je maximální. Mě by se zajímalo, co Ríša. Ríša přemýšlí, ale pozor, já jdu k Ríšovi. Já jdu k Ríšovi a Ríšo, řekni ty, co tě napadlo. Miluju Martinku. Takhle, Ríša už je hodně požíralej, tak jsem se tady. Takže, samozřejmě. Miluju Martinku, no. To už je jiná vesnice, to už jinde jsme, tak jsem se tady. Ale jako je fakt, že je spousta zkratek, může vás napadnout i spolu docela zprostý, že jo, jako mě třeba napadlo docela hodně zprostá. No, hele, to se rozpomněl. Jako, já třeba mě napadlo... Hele, pozor, počkej, ať to neříkám já, jo, drzím se. Počkejte, já jdu tady dozadu, počkejte, protože to je, počkej, já tady objedu Jarouška. Počkej, já to vybráš takový zajímavý, pojď. Mrdám dokonalou ženskou. Já! Ale víš co, mě to mrdám napadlo taky, ale já jsem si říkal, kdybych to řekl jako mrdám, to je hezčejší, že jo, taky jemnější, mrdám, no. Já jsem si, mě napadlo mrdám dlouho žabičku, ale... Co? Tohle je takový vyskyšný. Já! Či to je vyskyšnější? Dobře, každopádně to si přátelé, ta čeština je prostě nádherná. Třeba mě by zajímalo Jarouška, co napadlo. Jarouška, povídej. Už radši ne. Takže každopádně to si přátelé, já vím, že tady máme velmi dobrou kamarádku, naší Vilmičku. A Vilma je studovaná. Vilma je studovaná, Vilma tady opravdu, to je prostě mama Kamy Teplic. A Vilma, mě by zajímalo, co ta se rozhodnila taky najednou. Vilmo, co tebe napadá, MDŽ? Co? Nenapadá mě nic na tebe. Nenapadá? Takže tě napadá hovno prostě. Ale i takové věci jsou, každopádně tady přátelé, je úžasný, že vy můžete opravdu skládat prostě z jakýkoliv písmen takové krásné sarkastické příběhy. A dámy a pánové, já pomaličku z toho MDŽ se dostávám k části, kdy vlastně my jsme se tady dneska nezeptali. Je tady někdo takový, kdo měl nebo má nebo bude mít narozeniny? Dneska jo! To si děláš, ta honička! Jak jsi včera, jak se jmenuješ? Jo, Helena! Helena Vondráčková, to jsem se hala. Helčo, dohoň a pojď ke mně. Dáme pane bonus pro Helču, pojď! Ještě, dáme, tak pojď nám, Davčo, pojď, když, počkej, abych se nezasekla, pojď, Davčo, mám ty šatky hrozně dlouhý, pojď se mezi nás, takže tam se ještě hlásil David, takže David je pojď se mezi nás, dáme a pane druhýho slavene z tohoto večera. David, ty jdeš jako pracovná vědice, David, co jsi dělal dneska večer, co by mě zajímalo? Já mám
dneska večer. To děláš ne vlastně? Nebo dneska odpoledne, co jsi dělal? Já jsem dělal už moc nepamatuju. Včera, výborně, že mohu. To si dělat. Počkej, tak to my už točíme, holky. Ještě ne. Ale čo chceš to? Dámy a pánové, takže, jelikož tady máme oslavenkyni a oslavence, tak my dneska večer společně s vámi, já doufám, že mi pomůžete, zazpíváme písničku, takže dáte to se mnou? Dáme to česky? Tak, takže, já vám to odpočítám, jo? Počkej. 3, 2, 1, teď! Jsme prvnili, jsme uvolné, že? Takže, to je česky, hodně štěstí. Hodně štěstí. Jo, tače. Takže, znova. 3, 2, 1, teď! Hodně pánové, asi se mě musí dneska stát kolinský, takže já se toho koupím, jo? Takže... Počkej, miláčku, počkej, já vím, že ty jsi rozjetej, ty to chceš, ale počkej, Andře. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Helenko a Davidku. Hodně štěstí, zdraví. Samozřejmě já vám přeju hodně štěstí, málo pláče do roka 2019. Už máte splněno, Helenko. Počkej, ale kolik jich máš? 3. A Davča? Mám 3 kočky, lidi nechci. Ale já chci miminko Davča. A to se pak domluvíme, nebo... Ale každopádně, to si přátelé, samozřejmě je velmi důležitý, když je oslava, že tady jsou oslavenci a samozřejmě si je prohlídněte pořádně. No, jo. Tak úžasný, že dámy a pánové, dneska večer, zcela výjimečně, chlastáme na oslavence! Dámy a pánové, samozřejmě takový tady bude pořádek, tak se bude slavit. Takže Davčo, doufám, že máš pořádný konto, že no, nás pozveš. Já mám pořádný konto. Mám konto, takže dámy a pánové, dneska chlastáme na konto David. Je to tam na baru, takže pijte, hodujte, ale my samozřejmě pro ně máme další něco. Chtělo by to něco bonusového, něco prostě speciálního. A já nevím, jestli vy ještě můžete. Chcete ještě něco? A hodně? A mocinky moc? Takže dámy a pánové, já bych teď přivítala speciální hosta tohoto večera za velkého potlesku. Tam už to večer. A za velkého pískotu! Přivítejme jenom pro vás 20-minutovou přestávku! Většinu rád bych jaká to dělat. Za 20 minut jenom pro vás ve druhé části. Ahoj! Dáčo, pojď se. Change, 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 into the future.